Ahoj děti, na straně nadepsané čtyři plný obdelník ve čtvrtém cvičení jsme již Probrali dva sloupečky na sčítání a nyní budeme pokračovat příklady na očítání. Zase se připravíme tady tím interaktivním cvičením. Já to pustím v té nejrychlejší rychlosti, takže pozor, budou se objevovat příklady, ty budete počítat, ale tak rychle, abyste řekli výsledek, stačí číslo, než se objeví. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Tři bez dvou jedna, dvě bez jedné, jedna, tři bez jedné, dvě, čtyři bez tří, jedna, čtyři bez jedné, tři. Tři bez dvou. Jedna. Čtyři bez dvou. Dvě. Čtyři bez tří. Jedna. Čtyři bez jedné. Tři, tak to by stačilo. Vrátíme se do cvičení a teďka znovu já udělám takovou vlnku, přečtu příklad, chvíli počkám a zkuste to vypočítat dříve, než já řeknu výsledek. Jdeme na žlutý sloupeček. Tři bez dvou. Jedna. Dvě bez jedné. Jedna. Čtyři bez dvou. Dvě. 3 bez jedné, 2, poslední sloupeček, je to rychle? No, to byste měli stíhat. Tak jdeme dál. 4 bez jedné, 3, 3 bez jedné, 2, 4 bez 3, 1, 2 bez jedné. Jedna, výborně, pokud jste stíhali, takže zase na světě o další počtáře. Navíc, pokud ne, no tak jenom trénovat, trénovat a trénovat.